Ahoj já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a zároveň u prvního dílu úplně nový video série Hashtag Shop, která bude vycházet každý pátek a jak už pravděpodobně název té video série napovídá, budeme se vždycky říkat, co se nachází v shopu nebo respektive co se vyplatí, nevyplatí. Ať vy si můžete na víkend koupit případně e, nekoupit teníčky, takže nebudu zadržovat a jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e touchgear.cz pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Takže, uh, hnedka tady máme uh, krásně, krásně tématicky takhle nabídku na uh, T2020. Rád bych jenom ještě něco v rychlosti řekl k tomu formátu. Mm, Tohle to je... Tenhle ten týden, je 12. týden v roce, takže v tam bude vždycky název toho týdne. Takže si vždycky stačí jenom pamatovat, který, který díl byl minulý týden, nebo který číslo bylo minulý týden, až se vám v tom nedělá bordel. A myslím si, že to je tak, že každý týden je v tom shopu něco novýho, takže uh, si o tom můžeme popovídat. Teď tady takhle na začátek, uh, nebo na ten pilotní díl toho povídání se bude hodně, protože musíme pokryt úplně všechno, pak si ty věci budou tak jako navzájem přepisovat, takže už to ne, nebude tolik. Každopádně, můžeme jít na to. Hnedka tady na začátku, tak je nová záložka osobní, která tam přibyla tak měsíc zpátky, měsíc dva zpátky a každý účet tam má něco jiného. Já, a očividně nebudu asi sám, protože nejsem jediný, který má tady ty balíčky, co jsem se tak dozvěděl, se tady nachází velmi výhodný bundly Uh, pětinásobky, boostery, goldy, všechny můžete koupit uh, pětkrát, všechny stojí dolar a můžete tady nafarmit dohromady nějakých 125 pětinásobků, strašně moc goldů, strašně moc boosterů, že tohle to je určitě, určitě uh, něco, co je worth. Uh, pak tady máme, asi to vezmem, asi to vezmem, uh, budeme to brát takhle po těch sekcích. A, uh, a nebo po tancích. Napište mi do komentářů, jak by vám třeba bylo příjem, abych to řadil, jestli takhle disky to projel po těch sekcích, asi to bude nejlepší, asi to bude nejlepší. Takže, co nám tady VGčko nabízí? Poslední třeba dva týdny na mě skáče tady tenhle ten bundle, který je velmi, velmi zajímavý, protože za 10 dolarů tady máte garantovaný tank, tier 5 až 10 premiák kolektor. Jako může vám panu desítka, jo, což... Za pokus to stojí. Já jsem jich pár koupil, protože tady máte i nějaký goldy. Máte tady uh, attachmenty a bedničky uh, s pěknýma kamuflážem a padají z nich i certifikáty na fríčka, takže to se podle mě hodí. Badger. Objevil se nám v obchodě Jezevec, uh, což je stroj, který se na tomto, uh, teda na, na main účtu jo, ale na druhém účtu neměl, takže v dohledné době uh, se můžete těšit nějakému badgerování na streamu. A Badger, za 20 000 goldů tank, 5 bedníček na OPVZ, to, uh, attachment, legendárka, animovaný avatar pici, 25 násobků, uh, full equip. Za desítku, rozhodně warf, uh, teď jde jenom o to, jestli jste uh, hráč bedžera nebo ne, jestli, jestli vás baví takovýhle tanky, jestli jste schopný s nimi zahrát. Ale já jsem to koupil, uh, je to hodně warf. A já, když jsem to kupoval, tak jsem vůbec si nevšiml, že jsou k tomu bedničky na OPVZ to. A to OPVZ to jsem otevřel potom z první. Takže jsem uh, za tenhle ten balíček badgera měl ještě OPVZ to jako bonus zdarma. A každopádně to je fajn věc. A rovnou tím se dostáváme i tady na bedničky na OPVZ to za goldy. OPVZ to je za mě, nebo bylo to nejlepší osmičkový TDčko, jeden z nejlepších osmičkových prémiáků. V dnešní metě je tu právě trošku zabitej, ale fur to je strašně dobrý tank, zábavný tank a uh, skvěle vydělává a tím pádem, uh, pokud máte nějaký zbytečný goldy navíc, tak za goldy bych ty bedničky možná průbnul. Uh, za prachy ne, za prachy ne a to říkám dopředu, uh, vždycky, když budou v šopu nějaký bedničky za prachy, tak já vám budu říkat, že se to nevyplatí, protože se to nevyplatí, jo, takže tady ty bedničky za goldy, fair enough za Zabrachy nevyplatí. Uh, pak tady máme balíček za 7500 goldů. Uh, Glacial a Blaze. Na rovinu uh, řekněme si, ty tanky za to nestojí. Za tu cenu, za, ani, jako ani za tu relativně nízkou cenu. Nevím, kde tady VGčko vzal 25 tisíc. Uh, tenhle balíček ne, rovnou klikáme na křížek. Absolutně ne, nemá cenu nad, nad ním přemýšlet. Poprvé v shopu se nám ale objevilo AMX Cannon The South, uh, což je z tank s kterým uh, je tady na kanále 6,5 damage Hall of Fame bitva, pokud na to nezapomenu, tak vpravo pravou vrhu vám vyjede karta na First of Kerry uh, v hashtag NDRT, nejlepší divácké je, uh, replay týdne série. A tam se můžete podívat na nějaký gameplay, kdy vás ten, ten tank zajímal. Každopádně CDáčko, uh, 15 000 goldů uh, za tank, tři uh, záhadní krabičky, kamo, uh, attachment, teda uh, attachment ne, avatar, uh, fully vybavený. Za 15 000 goldů možná to je trošku drahý, může vás tady, ty záhadné krabičky vás můžou zachránit, tam vám může padnout třeba 100 000. Jo, což jako pravděpodobně asi nepadne, s velkou pravděpodobností, ale uh, není třeba divno, že vám padne třeba, nevím, 2000 goldů, pak 1000 goldů, takže se dostanete trochu míň, já si myslím, že tenhle ten balíček je Worf. CDAčko je velmi zajímavý tančík, stačí si najít na mém kanále nějaký videjka, mám s ním nějaký videjka. Je to v podstatě takový francouzský derivát OPVZ. A, a přijde mi docela zajímavý, že jsou v shopu oba, podle mě to tak vidí VGčko, že prostě uh, je francouzský OPVZ. To. potom tady máme t 2020 to je opět tank, který ačkoliv se ten balíček tváří docela jako hezky, tak ten tank není hezký, absolutně to waste goldů ne, ne, prostě, prostě ne, to, to radši, to radši ty goldy, já nevím, na, kon, nevím, na konverti do flíček, nebo zkusit ty bedny na to PVZ to třeba, ale 2020 je fakt big, big, big hodně špatný tank. Potom tady máme velmi zajímavý bundle, uh, akci X a chimérku. Za 17,5 tisíce goldů, což je hodně, to je hodně goldů za dva osmičkový prémiáky, Každopádně se jedná o dva pravděpodobně, nebo o dva jedny z nejlepších osmičkových prémiáků. O akci X i o Chiméře je video v sérii nejlepší prémiáky a ne, nadarmo jsem o nich dělal video do série nejlepší prémiáky. Z Akci X nedávno vyšlo i videjko. Oba ty jsou pořád strašně dobrý, pořád meta, plus k tomu máte legendárky, opět PC avatar a pětinásobky, plus tady ještě rozkaz. Takže tenhle ten bundle, pokud ty tanky nemáte, tak se rozhodně vyplatí. Pokud máte jeden z nich, nemyslím, že se to vyplatí kupovat jako kvůli jednomu tanku, ačkoliv třeba ty pětinásobky jsou pěkné. Ale takhle, já kdybych ty tanky neměl, tak bych ten balíček koupil, takže toliko asi za mě. Rozšířený Battle Pass, to nás nezajímá. Máme tady uh, 5Ačko VZ111, 5A čínský, uh, desítková čínská hevina a kolektorská za 20 000 goldů. Uh, same old story jako u toho Bedra, 20 000 goldů za desítku s legendárkou, uh, dosa cool avatarem 25-násobkama a rozkazem. Asi to není jako úplně špatný kauf. Musím teda říct, že 5 ačko si myslím, že je jedna z horších desítkových heaven. Um, myslím si, že jí úplně nesvědčí meta. Kort teďka, kdy uh, se do mety dostalo. V vlastně před včerejším pečem uh, VK čko desítkový. Tenhle ten má 300 3 mm na hitu. Jo, což je jako hodně málo. A vy jste heviná, ale v této metě jste hrozně častokrát nucený hrát proti hevinám, protože ne, prostě nejsou metka. Tenhle ten tank se jinak hrál jako, jako takový heavy metko, protože máte maximálku 50. Uh, každopádně v této době se docela často stává, že prostě nejsou metka, nebo je třeba jedno metko, jeden light a jinak full heviny. Vy jste třeba nucený fakt hrát s těma hevinama a já si myslím, že tenhle ten tank, jakože můžete ho koupit, budete mít v garáži kasičku na 7500 tisíce goldů, protože to je desítkový kolektor, ale asi bych možná, já bych možná osobně radši koupil toho badgera, který dostal nedávno buff a právě to DPM a armor musí větší v této metě oproti tomu pětáčku. Uh, máme tady amx 31. prototyp, uh, výborný devítkovej středák, který byl v shopu, přesně tady ten balíček třeba měsíc zpátky, uh, za tisíce goldů, jako fakt dobrá devítka, kamo, pětinásobky, avatar, uh, ty černí krabičky, jo, takže zase, pokud to nemáte, pokud jste hráč uh, medek, třeba bez armoru, nebo ten tank chcete, nebo třeba máte 30B, chcete v podstatě deriva 30B na devíce, tenhle ten tak může být pro vás. Ještě jednou říkám, na vš skoro všechny tanky, když nepočítám ty low tiery možná, tak na všechny ty high tierové tanky, tak jsou videa u mě na kanále, takže kdybyste chtěli něco víc slyšet o těch tancích, najděte si ty videa a nemusíte mě pak v komentářích se psát. Axero, máš video na Chiméru? Axero, máš video na akci X? Jo, takže se stačí podívat, eh, napsat Xergoviazus a tank, který pož požadujete a algoritmus YouTube už bude tak hodný, že vám to spravděpodobností najde. Takže tak, jedeme dál. Fury, tady se už dostáváme do low -tierů, eh, já k ním nemám co říct, já low -tiery vůbec nehraju. Každopádně Fury je filmová legenda, eh, na kterou VGčko, na kterou VGčko před několika lety ztratilo práva, ten, stroj nebyl třeba tři nebo čtyři roky v shopu a pak očividně, myslím si, že myslím si, že Sony vlastní práva na film Fury, a nechci se zdejstej, stage, tak mě někdo opravte v chatu. Prostě, máme tady opět Furyho, což je jako už jenom, už jenom prostě, z toho hlediska, že to je Fury, tak přemýšlím, že bych to koupil, i když bych to nehrál, protože to je prostě Fury. Klasicky uh, řád Blitz, jeden z nejhezčích avatarů ve hře, si myslím. Uh, pětinásobky boostry za 7 dolarů. Takže, asi docela worth kauf. Uh, Ram, to je pětka, k tomu se omlouvám, k tomu vám nemám prostě co říct. Jsou ta, pak jsou tady bedničky Alpha Predator, což jsou bedničky se všema desítkovéma kolektorama, které byly dosud dostupný, kromě koncepta. Bedničky, jo, jsou za goldy, tady možná, jestli prostě, nevím, chcete, chcete průbnout, můžete zkusit, já nemůžu doporučit. Uh, Palíček, nebo respektive bedničky na Škodu T56, o Škodovce už video bylo, opět jsou tu bedničky, takže takhle a až ten tank bude v shopu normálně, tak se, tak se o něm můžeme pobavit tady v hashtag shop sérii, ale do bedniček tady zacházet nebudu a pak jsou tady nějaký ty low zase nějaký bedničky, to už nás nezajímá. Zdroje, VG samozřejmě chce, abyste své nakoupený goldy utratili, takže tady jsou balíčky s boostrama, další balíčky s boostrama, a balíček s boostrama a kamuflážema, nebo respektive s boostrama a bedničkama na kamufláže, pak takový ty giga kombinovaný bundly s různýma cenovkama podle toho, co potřebujete, takže to asi nebudu nějak úplně strašně do detailu projíždět, tanky v shopu jsme už zmínili, Jo, jenom bych tady možná bych mohl zmínit, uh, pokud jste ten případ, jak jsem o tom mluvil, že máte jenom jeden tank z toho balíčku, tak jsou tady i separátně uh, koupitelný, takže to je fajn věc. Chybem 10 000 goldů, Worf, Akcix X 8 000 goldů, tohle je hodně Worf, jako 8 000 goldů za opravdu jeden z nejlepších uh, osmičkových premiáků z Heaven, tak to jsem, že hodně worth. je vtipný, že ta T2020 stojí 7500, jo, ten rozdíl prostě 500. Pak tady máme ještě uh, husu osmičkovou za 5,5 tisíce goldů s perníkovým kamem. Nebo takhle, ten tank není vůbec špatný, ale já prostě, to bych si radši připlatil, těch 3,5 tisíce goldů, 2,5 tisíce goldů jenom a koupil si tu akci X. Pak že asi, jo. A pak je tady první prototyp, uh, což je velmi zajímavý tank. Byl to velmi zajímavý tank, opět zabitý metou. Za 5, 5 tisíce goldů, asi proč ne, ale myslím si, že jsou lepší investice. A pak jsou tady další bandly, goldy plus záhadní krabičky, takže opět to je čistě asi jenom subjektivní na vás. Uh, můžeme si tady poklejmovat uh, v prý bedničky do videjka, tak a tady jsou ty bedny na OPVZ, to Uh, který jsou teda za goldy, to se, jsou jenom za goldy, to se divím docela, to se docela hodně divím, takže pokud chcete OPVZ to a máte třeba hodně desítkových kolektorů, tak uh, jde jenom od, jo koukám, ale že tady ty bedničky vám nehodí, vám nehodí ten, ten garanční token, že vám bude stačit 25 bedniček, abyste ten tam měli, takže tady teoreticky můžete otevřít třeba 200 a nepadne vám to. S kem docela, ale chápu, že VGčko nechce, aby OPVZ op to měl každý. Takže takže tak. Dobrý. Uh, takže tohle by byl teda z pilotního dílu uh, nový videosérie Hashtag Shop, kde si každý týden budeme povídat o nových věcech v shopu. Uh, já doufám, že se vám tady ta videosérie bude líbit. Vím, že hodně, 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 hodně líbí se mě, ať už na streamu, na Instagramu, všude ptáte, a se to vyplatí se tohle a tamto a tamto a vyplatí se tohle koupit a tamto. Takže doufám, že tady ta série bude odpověď pro vás všechny na všechny tady ty dotazy a kdybyste měli nějaký feedback, tak určitě budu rád, když mi hodíte do komentáře a já se s váma pro tohleto videjko rozloučím a vidíme se u dalšího videjka nebo streamu někdy příště. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj.